Moment. Pátý ročník. Takže hoši, připravte se. Jeden. A jeden. Nepřijde, že ty kluci to měli svátek, jak neříží. Ani nejedou. Ani nemají helmu. A jinak se můžete kouvat na Láto kopec, furt nestojí. Oni nám to zapomněli náhodou, tak jdeme znova. To je 11 Vojtěch. Nejde rovně. Jeďte kluci, jste poslední oproti. Vy dva, poslední, o zlato. Kdo dá gól, vyhrál, jedem. A tým. Ty vole, zlato. Zlato je vaše. Ty vole, je to možný. Gratuluju kusy. Je vidět, že jste se hodně připravovali. Tak to, jaký to je pocit? Vyhrát. Kluci, se to povedlo. Je to úžasný. jak se tomu věřili? Emoce, nebo Upřímně, překvapili jste i takového. Kondure. Jak jste vadili, slyšeli jsme tady hlasy, že jste to vytáhli od slepy. Vůbec jsme nevadili. Řeško dole hojen a jede. Ono to je asi nejlepší. Tak, máme tady vítěze.
To se tady určitě ještě nikdy nestalo, aby já bych zatleskal ještě hodně. A tým nikdo nevěřil. A zůstali jediný ve finále. Uvidíme, počkej, já tam nejsem. Ty vole, kde? On se furt někde courá, tak si lehni na zem. Já jsem byl ještě pro ostatní. Teď jsme celý tým, ne? No do prostředka. Tak, foťáky našli. 3, 4, 5 sír teď. Tak ještě jednou, sír. Pověděli jsme na Mirka. Na kterýho jsem mohl spát? Broďáku, jdete nebo co? Ještě Broďáka, jo no. Tak, hele, děkujeme.